Takže, než se do těchto her pustíte... What the fuck, co to dělám, sakra? Musíte si uvědomit, že prostě... Tak, jak jsem je hrál, tak už se prostě staly, OK? Jakože v tom slova smyslu, že když je tam malý rámeček, nebo je to špatně vyeditovaný, takhle se ta hra sama udělala. Nevím, proč mi to dělají ty hry, ale docela mi je pojebali celý systém. Prostě musel jsem se s nima docela dost prát. A taky tak to nedopadlo nějak skvěle. Takže jo, no, snad se vám budou líbit. A jo, tady je Katamu Look. Ding! Ještě nás vítám u dalšího Let's Play kanálu StaySteak, já jsem Katamu Look a dneska hrajeme hru Sonic the Hedgehog. Ne, vlastně ne. Sonic.exe, jak jste někteří z vás navrhovali. Našel jsem si celkem asi 4 exe hry a... Díky moc, vy víte, že to nemám rád a víte, že si myslím, že mi to zaviruje počítač. A AVGčko mě nezachrání, ani můj bůh mě nezachrání, protože možná ani žádnýho nemám. Tohle jenom dokazuje, že žádnýho boha nemám, protože to mě ochránilo, můj bože. Měl bych se ho najít během této hry. Takže máte tenhle ten Sonic už exe, je takový, a Tails, skvělý. Už je takový maličko ohranej, co se budeme lhát. Už nás to nemůže vyděsit, ani ačkoliv mám novej obří monitor, na který jsem si doteď nezvyk, a když to mám teďkom full screen, tak... Jesus hell. Ani můj fraps z toho není úplně nejlíp zdravý, jakože... I můj fraps je prostě poškozený. A ty fě... Jsou kosti? Ne, jsou ocelový kytky, skvělý. Na, ahoj. Je tam vzadu, vidím vás. To jsou moje mrtvoly, je jich tolik. Jdeme se bavit o něčem, co je mimo tohleto, abychom nějak tak nemuseli přemýšlet. Slyšeli jste nový track od Rihanny, Kanye Westa a Paula McCartneyho? Tohle je takový trio, který by se dohromady možná... Jako je zajímavý, že se dali... OK, tak ne, už budu držet hubu. Soniku? A šum je hlasitější. Je to možná až moc nahlas? To je všechno? Ahoj. Chceš si se mnou hrát? Ne. Hide and seek. Co takhle hide and shit? Vík se takhle sednul a prostě se skáknul. Ne, ne, dobře. Dobře. Jinak nebojte se mi jako psát do komentářů, co mám hrát za hry, protože... Já jako vím, že většinou dokážu najít v nějakých těch svých šílených archivech a knihovnách tolik šílených her. Ale... Když mi napíšete nějaký recommendation... To mě měl vyděsit, nebo co chceš, Soniku? Chceš si sáhnout na moje double ocasy? Víš co, fuck off. To jsi nečekal, co? To bylo překvápko. Proč vypadám jako kdybych... To nevypadalo jako když brečí, to vypadalo jako kdybych byl nějaká fontána, au. Mně se to divně, protože jsem doma sám a je to takový... Víte co, takový temný. Něco je s ním prostě špatně. Není to jako normální horor hry, je to takový to... Je tohle to pravý, dokážu to zastavit, co když je to zabije, něco vyleze z monitoru. Je taký nepřirozený prostě, víte co? Třeba ty pozadí vypadá jako peklo, tady jsou nějaký trubky plný krve z nějaký důvodu. Se mi nelíbí, když do turu, jak se to přestává točit. Jebu, jebu, jebu ti. Možná jsem to neměl udělat, já se nejsem úplně jistý. Teďkon fakt já už jsem dlouho neviděl žádný let's play na to, možná tak 2 roky zpátky. Bylo to letos správný, co jsem měl udělat? Já myslím, že jo, protože kdybych šel dopředu, tak by to bylo nekonečný. Takže ty jdeš hrát proti pravidlům, jo? OK, tohle už si nepamatuju vůbec. Tohle neznám. Ale těle těch ex her je jakože fakt strašně moc lidí, jo? To mi... Oh, koule, skvělý. Je jich tak strašně moc. Ale tohle je můj svět. A víš co, no, já jdu zase tady. S tebou se hrát hraju. Já jsem ještě neviděl tuhle tu část. Něco je fakt špatně. Ta hudba je taková jako, že z ní máte husinu prostě, víte co? HP, proč říkáš HP? Wow, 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 what the fuck? A, ono to čte identitu mýho počítače, a jelikož já mám účet, který se jmenuje Adam, ale druhý je tam nějaký HP nebo tak něco. Chytrý, moc chytrý. Co kdybych se jmenoval třeba Babko Mrtka? Kdybych se říkal Babko Mrtka, to je pěkný. Naše jméno Wi-Fi se jmenuje Nečumbabo. Protože jsme velmi zlí. Jo, říká mi to HP. Tak jo, dobře, je to úplně jedno. Hewlett Packard, to jsem celý já. Tohle mi blbě, doslova. Ale jako dobře udělaná hra. Posloucháš mě? Ne, vlastně ne, soráčka. Já jsem se teď koukal na tom spíš na monitor.
a tak různě. Jsi další. Co? Nemůžeš utéct. Chyběla ti tam taková ta... Jako, víš co, já nejsem anglicky mluvící člověk, ale chyběla ti tam ta čárka. Ok. Ty vole. Víte co, já už to nebudu řešit. Tyhle ty hry nejsou opravdový. Ok, jsou opravdový, bože, neubližuj mi. Je tam sice šumění, ale neubíhá čas. Myslím. Tak je tady hodně krve, nice. Našel jsem tě. A já ho chytnout nemůžu. Nice. Nice, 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 nice. Takhle šílená hra může dát docela dost práce. Jak dlouho řval? Ok, takže tolik duší se mnou hrálo, počkej co. Tak krátký čas, tak jo, Eggman. Úplně jako Sonic Ball. Tři tečky. Nice, líbí se mi level design. Ok, já už s ním nebudu vyjebávat. Dr. R. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. On je tak línej, že už ani nechce hýbat svýma rukama. Víte co, nechce nasadit ten aerodynamický tvár a prostě trouce jenom jako tak táhne za sebou. Představte si, že ty dva knoflíky, co tam má, že by byly jeho oči. Že to byl prostě jako bomberman, který by měl prostě čepičku. Třeba tak je, třeba je to prostě žijící koule. A schovává se v převleku Eggmana. Ale já bych chtěl ještě dneska stihnout ty ostatní hry, tak kdyby smohl. Nieee. OK. Nice gameplay. Já, to je ta část. Já jsem Bůh. Tak jo, no. Tohle se mi má asi zabodnout do nočních můr. Bude tam ještě něco jiného. OK, aspoň, že to jde vypnout. Už jsem se bál, že mě to tak bloklo celý. Ne, OK, to ještě pokračuješ. A už jsi hotový. Jinak tohle to má být. OK, z tohle mi už fakt divně. Fuj, hnusný šumění. Je to teda na náměty... Říkaj, co říkáš teďkon. Jsi připravený na druhý kolo. HP. Ty jsi říkal druhý kolo a pak game over. Ale tam to napsaný game created by Misty Crimson to trochu zkazilo tu atmosféru. Je to... Říkej, co teď? Jo, tohle to jsou ty čínský nápisy. Ale já mám dost, tohle mi prostě vyjebává z hlavou. Jdeme na další hru, bože, teď... Ok, já musím uznat, že ta minulá hra nebyla úplně nejlepší na let's playing. A tohle je Yoshiho... Yoshiho ostrov. Yoshikové. Ne, hele, děsivý na tom bylo to, že... Celý ten program se přejmenoval na I am God a potom mi to napsalo I am God neodpovídá. Když jsem se snažil vypnout. Pak tam ty mnichové hráli nějak pospátku. Prostě divný to bylo, ale to je jedno. Teďkon jsme u Yoshiho a ten snad bude nějaký lepší na let's play, protože už z něj nebudu tak připosránkovaný. Nice, ty máš mapu pískoviště? To jsem ještě neviděl. Možná mi příště řekněte, ať mám kliknout na spacebar nebo jak něco. Shrine of Wine. A to není wine jako víno, ale break. Či co? Mám znovu kliknout. OK, zase jsem měl kliknout. Co já jsem říkal. OK, musím se pohybovat šipkama, VSD tady nefunguje z nějakého důvodu, takže si dám takhle ten prstík klát třeba sem do rohu, ať se musíte vnímat, nebo tak. Tak. Hit up for double jump. OK. Yoshiho Island. Jinak ještě byl jeden celý děsivý s Mickey Mousem, ale místo toho jsem se našel pak ještě nějaký Pokémony a... To třetí už jsem, ne, třetí, čtvrtý, to už jsem zapomněl. Hej, hej! Ok, tohle je klasická creepypasta sound. Tady je divný, já nevím, kde ty lidi nahrávají tyhle ty songy. Songy ne, ambienty, těžko říct. Jak se tam dostat? Oh, tam je tunel, aha.
Ahoj Horo, jak se cítíš? Skvělý. Tam to má takový pavoučí obličej zase. Tahle hora je sympaťák. Co? Oh, ahoj. Já jsem Joši Dráček, víš co? To je taky tunel, nebo co mi... ty vole. Dobre. Acrobatic skills? Oh, ahoj. Jsi taková ta kytka, nebo taky něco, že? Masožravka. Je to nějaký zoom lidi mě. Se mi nezdá. Oh. Ty vole. Ah. Nice. Tím, že to zoomli, tak jsem se vcítil do děje. Teď už to vidím z Jošiho pohledu prostě. A takhle děti nebrečej, děti neříkaj hej, mami, dám si prso. Ne. Ty vole. Píčovina. To fakt jako... To je budík nebo co to je tohleto? To je furt hlasitější. Shut the fuck up. Press space to control. Tohle je nějaký špatný vtip nebo co? Ale tohle se nám moc nepovedlo. Ok, spadnul mi Microsoft Visual C++ na Explorer. A tak nema. What the fuck? Ok, 3, 2, 1. Prapsede. Takže teďkon jsem tady slyšel nějaký malý děti, jak pobíhají, pak to zařvalo jako z Five Nights at Freddy. Co se sakra děje? tahle hra, vážně. Je dobrá, musím uznat, že je fakt dobrá, ale vyjebává se mnou. Schodila mi fraps, ok, tam je moc tma. A pak se ten fraps ani nedal pustit. Měl tam FPS metr, když nebyl puštěný, když jsem ho zapnul, tak tam naopak ten FPS metr nebyl. Hra prej jenom začala, nebo co? Oh shit. Tohle ta hra má ještě šílenější rozlišení prostě. What the fuck, proč nemůžou udělat všechno v nějakým HD? Ne, my to uděláme 200:200, protože tak tohle ta hra vypadá, vážně. Já tady mám tu 30, kterou vytváří fraps, jako to FPS, ten metr, jak se to říká. Tak ji mám přes celou obrazovku. Plusou mince, okej. Okay. Tahle ta hra se jmenuje Alone a je to od Novaveru, je to nějaká jeho poslední hra, co říkal. A... jako poslední horor hra, kterou udělal na Game Joltu, udělal na Halloween. A prostě Pokémoni, no. Oh, tohle je moje barevná verze, skvělý. Počkej. Jde mi taky voskovky. Byla jaká cedule, jsem si měl asi přečíst. Ok, tenhle ten dungeon, nebo jak tak dungeon, si pamatuju v Pokémonech. Ono jich tam jakože bylo spousta, ale byl tam celý jakože cave level. Tam jste mohli nachytat taky ty lidi, jako je Machopa, tak to bylo super. Měl si to opustit, ok, to byl nějaký divný smile dog Pikachu. Proč? Proč mi bliká přes celou obrazovku? Fuck off Pikachu. Já nepotřebuju smile doga. Tyhle, tohle je smile kachu. Ne, tuhle, která je fakt docela děsivá. Ok, mám jenom 15 fps nějaký důvodu. Pikachu se slow motionu. Kámo, ty vole. Ten chlapík neměl končit, on to jako dělá docela dobře, jo. Furt to zpomaluje. Teď už ten obrázek znám na spaměť. Kdybych se měl zastavit a nakreslit do na papír, bych to dokázal. Říká taky to comfort zone, taková to zóna intimity, ve které se cítíte dobře a příjemně. Tak tam teďkon jsem. Myslím, že už se možná nikdy nezahraju Pokémony kvůli tomuhle. Ty vole. Hele, má barevná verze, konečně. Ok, co mi chceš? Vážně, what the fuck? Kámo. Kdo jsi? Řekl Red. Co jsi mi to udělal? Já bych se tě měl ptát na tuhle tu otázku. Ty si nepamatuješ, co? Je to tvoje vina! Tolik nevinných duší kvůli tobě zemřelo! Tím, že jsi hrál ty debilní a tupé exe hry. Nevadí, jestli jsou dobré nebo špatné. Lidi stále umírali. Už se cítíš dobře, H? Hej, ty vole, nehrajte se s mýma citama. Ano, mluvím k tobě, HP. Já se nemenuji HP, kdybyste mi říkali Adam Cajk, ale HP, vážně. Hra jenom začala. No.
kafe. Ale oni mi schodili fraps. A teď slyším nějaký malý děti, jak běhají. Právě jsem se docela dozvěděl, že tyhle ty exe hry nemají zrovna rádi lidi, kteří je let's play. Takže za prvý se mi smazalo a skoruptovalo spousta těch souborů, co jsem dělal. A za druhý jsou v úplně strašném rozlišení. Jakože fakt to má možná 50:50 pixelů a zbytek toho záběru je prostě tma. Takže nevím, jak tohle to vydám, upřímně nevím, jak tohle to vydám. A sorry, jestli se budete zlobit, co tady mám dělat. Vážně. Minimalizovat to nejde. Oh, R-ko. OK. A s vámi loučím, what the fuck. Takže fakt nice hry, doufám, že už se k ním nikdy nebudu muset vracet, doufám, že z těch rámečků bude co poznáte a já se s vámi loučím. Teď už jenom doufat, že až se budu třeba koukat nějaký seriál, tak tady zase nevyskočí na mě. Nějaký takový jakože, ahoj, já jsem Sonic. Ne, já se s vámi loučím a stay steak, yes. Píčovina. To fakt jako...